Dobrý den, já se jmenuji Kamila Šavková. Dobrý den, já se jmenuji Barbora Gavo. Já se ve své praxi věnuji rodinám, které procházejí rozvodem nebo rozchodem. Pracuji jako rodinná poradkyně a rodinná mediátorka. A já jsem advokátka a zaměřuji se více jak 10 let na rodinné právo a zároveň pracuji jako rodinná poradkyně ve Family Hubu. My jsme se tady dnes sešli proto, abychom otevřeli téma edukací rodičů, kteří procházejí rozvodem nebo rozchodem. Báro, z tvého pohledu, jaký pro tebe mají význam edukace a informovanost rodičů? Velký. Rodiče velmi často tápou v tom, jestli něco dělají špatně, jestli vlastně postupují správně, nebo jestli vůbec mají nějaké informace, které jsou nějaké validní a podložené. Já mám pocit, nebo nejenom pocit, ale že to pro ty rodiče opravdu je velký stres a že pod tíhou toho všeho oni často vlastně nevědí, co bude, jak bude fungovat dál, jak vlastně k té situaci přistupovat. Vidíš to i ve své praxi, když se na to podíváš i z pohledu jako advokáta, za kterým rodiče chodí? Určitě, protože rodiče jsou často hodně položeni v emocích, které jsou pro ně náročné, protože, jak je známo, tak rozvod sám o sobě nebo rozchod je velmi zatěžující událostí. Vlastně psychologie je pokládán hned vlastně za smrt nejbližší osoby v rodině. Já mám právě pocit, že pod tíhou toho stresu oni nemusí vidět to, co tam je důležité, a když ještě nemají ty informace, tak se ani nemůžou vlastně dobře rozhodovat, když jsou v tom vztahu třeba děti, jak vlastně dál postupovat. Tak si myslím, že ta informovanost je opravdu důležitá a zásadní i proto, aby možná nějak odstranila nějaký stres, který tam může být. Ano, rodiče právě přes ty emoce nevidí to, co ty jsi zmínila, a to jsou ty důležité věci, kterými jsou potřeby dětí. Protože oni sami se musí nějakým způsobem o sebe postarat. Je tím, že ta situace je pro ně náročná a o to těžší je pro ně zasoustředit se i na ty nejmenší členy, nebo i ty nejmladší členy té rodiny, kteří tam jsou. Já si myslím, že ta edukace, tak jak my ji děláme více než 5 let i prostřednictvím vlastně soudů anebo i v rámci našeho projektu Servis rodiny ve Family Hubu, je opravdu proto, aby ty rodiče podpořila, aby odstranila tu nevědomost, protože s těmi informacemi oni opravdu potom můžou dělat více vědomá rozhodnutí, třeba s ohledem právě na potřeby dětí. Ano, a možná i tak jim to ulehčí v těch konfliktech, které jako rodiče mají, protože pokud se je spojí ten společný pohled na potřeby dětí a na to, aby tou náročnou situací oni provedli svoje děti tak, jak nejlépe umí, tak je to svým způsobem sjednocuje. Já to vidím jako nějaký nástroj, který pomáhá i v tom, že nějak nám srovnává ty pozice rodičů, že tam nikdo není víc nahoře nebo víc dole, že oba dva vlastně ty rodiče si zažijou to, že jsou v životě toho dítěte důležití a že ta jejich role je prostě nepostradatelná. Určitě. Už několikrát se mi stalo, že někdo ze známých třeba zavolal, prosím tě, mohla bys si promluvit s někým, tady s kamarádem, oni se rozchází, aby něco neudělali špatně, aby neudělali některé věci, kterých by mohli litovat. A ano, i právě ten společný pohled na ty potřeby dětí jim vlastně dává tu stejnou pozici. Souhlasím s tebou. Já mám už nějakou, a ty taky, že jo, zpětnou vazbu, jestli ty edukace fungují nebo nefungují, co si od toho vlastně mají všichni slibovat. A v těch zpětných vazbách se objevuje to, že i samotní rodiče přichází a říkají, my jsme se dozvěděli věci, které jsme fakt nevěděli. My jsme nevěděli, jak určité věci vlastně řešit a dělat. A ze strany i potom opatrovnického řízení a toho, když se to řeší samozřejmě soudně, tak i přichází ta zpětná vazba, že ty rodiče jsou nějací klidnější, že už tolik možná nebojují, že se vlastně i uklidnili právě proto, že se srovnaly ty pozice a vypíchla se tam ta důležitost obou. Máš s tím taky nějakou zkušenost i v rámci třeba právního zastupování svého? Určitě. Klient, který je informovaný, je klient, který se rozhoduje jinak, postupuje jinak, umí lépe naslouchat
obzvlášť pokud i si opracuje ty emoce v rámci i jiných služeb, třeba které jsou k dispozici v rámci rozvodu nebo rozchodu. A to, co víme, nebo to, co máme, ty zpětné vazby vlastně od soudců, kteří spolupracují s rodiči, kteří projdou edukací, tak ty náhledy nemůžou být jenom z toho, že hodnotíme, jestli rodiče uzavřeli dohodu nebo neuzavřeli dohodu, protože to není ani cílem samotným té edukace. Tou edukací chceme dosáhnout toho, že právě ty rodiče mají srovnané pozice, že mají ty informace a že v lepším případě uzavřou některé dílčí dohody, anebo pokud se uzavře dohoda celá, komplexní, týkající se třeba péče a výživy dítěte, tak určitě je to výhoda. No, já si myslím, že je důležité se říct, co je obsahem těch edukací, aspoň jako rámcově, že tam opravdu je o ty potřeby dětí, že se tam bavíme o tom, co ty děti prožívají, jak jim rodiče můžou pomoci, co naopak těm dětem škodí a jak je vlastně dobře provést tou situací, jak s nimi mluvit. Ty, když tam mluvíš o těch právních kontextech, které jsou taky důležitý, nebo právních informacích, co je tam za tebe vlastně nejdůležitější z toho práva předat. Asi je i spoustu mýtů pořád právních, že jo, které mezi rodiči určitě jsou. Rozhodně mýty týkající se střídavé péče, že jsou děti baťůškáři a podobně, že děti nemůžou mít 2 domovy a podobně. Rodiče ale často i prostě některé informace nemají, jakože třeba není možné přemisťovat dítě bez souhlasu druhého rodiče, že je taky nějaké sociální zázemí dítěte, které je důležité v tomto ohledu, nebo například hodně je kapitola, která je zajímá, je třeba právě vyměřování výživného a jakým způsobem soudy nahlíží na to, jak se vypočítává výživné a podobně. Těch informací je hodně. Já se někdy setkávám s názorem, že vlastně ta edukace je trošku nadbytečná, že to stačí během 15 minut, že buď advokát nebo pracovník sociálně právní ochrany dětí edukuje rodiče. Já mám pocit, že za 15 minut se to úplně asi nedá stihnout, protože těch informací, které vlastně rodiče získají, je jako velké množství. Takže já za sebe ten velký význam téhletý větší edukace, delší, prostě opravdu vidím a myslím, že to není jenom 15-minutové poučení, že vlastně tam dochází i opravdu k nějakému uvědomění těch rodičů. Rozhodně, protože co je tématem těch našich edukací? My vlastně nehovoříme jenom o právu, ale větší část té edukace se týká psychosociálních záležitostí okolo dětí, které jsou velmi důležité a vlastně rodiče se s nimi, ať už v životě nebo ve vzdělávání, když se na to komplexně podíváme, vlastně málo kde potkávají a tím je o to důležitější právě to povídání o tom psychosociálním dopadu na děti v souvislosti s rozvodem a rozchodem rodičů. Já myslím, že je dobré ty rodiče taky v rámci i té edukace posílit v tom, že ta rodina nekončí, že ona se jako mění, protože někteří v praxi vidím, že přicházejí s tím, že vlastně ta rodina úplně jako končí, že už se vlastně nedá na to nějakým způsobem navázat. Tak si myslím, že tohle je důležité a dodat jim i odvahu v tom, že ten rozchod se dá zvládnout s ohledem na ty děti, když mají ty informace. Vidíš to taky tak stejně? Vidím to stejně. To, s čím se ještě potkáváme, je, že rodiče často spolu třeba už se nechtějí bavit. Nechtějí se vidět. Nechtějí se vidět. Oni si myslí, že když se rozvedou nebo rozejdou, takže už není potřeba komunikovat, ale ono je to o tom, že partnerství sice skončilo, ale rodičovství vlastně pokračuje dál, že rodiče mi prostě zůstávají. Že zdůraznit to, že rozvodem nebo rozchodem prostě se druhého rodiče nezbavíme, že to jako zkrátka není možné a že nějaká spolupráce je tam prostě zásadní právě kvůli těm dětem. Přesně tak. Prostě musí pokračovat dál a ne vždy jde všechno prostě vyřešit SMS-kama a WhatsAppama a e-mailama, ale prostě rodiče komunikovat musí. Obzvlášť pokud třeba je péče o jejich dítě nějakým určitým specifickým způsobem náročnější, ať už třeba díky třeba nějakému zdravotnímu handicapu nebo podobně.
Vnímáš tedy rozdíl, a řekli jsme si tady asi, že ano, rodiče, kteří ty informace nemají, kteří je mají a kteří třeba ty informace nemají úplně přesné, hledají si je někde na internetu, nebo já se setkám i s klienty, kteří to googlují po nějakých chatovacích fórech, kde se dostávají k nějakým informacím. A setkáváš se třeba i s takovým mýtem nebo názorem, že třeba ty rodiče spolu prostě musí zůstat právě kvůli dětem, že jim to jako nemohou udělat i přesto, že ten vztah je už nefunkční a oba to vědí? Rozhodně dobří rodiče o tom uvažují, ale otázka je, jestli je to ten správný způsob nebo vlastně důvod, proč ve vztahu zůstávat. Já si myslím, že rodiče často neví, kam se obrátit. Ty rodiče, kteří jaksi nemají ty informace o tom, že existují nějaké edukace, nějaké poradenství, tak já myslím, že bychom je mohli pozvat k nám do projektu Servis rodiny a do Family Hubu, kde vlastně všechno nějak tak nabízíme, formu podpory, kterou ta rodina potřebuje. Přesně tak, máme tam poradenství individuální i párové, ať už zaměřené na nějakou psychologickou podporu nebo právě to poradenství při rozpadající se rodině. Mně přijde fajn, že opravdu je to prostor, kde celá ta rodina a všichni její členové dosáhnou na tu podporu, kterou zrovna v tu chvíli potřebují, protože ten Family Hub je takto koncipovaný. A přijde mi akorát důležité v té naší práci, když řešíme rozvody nebo rozchody, aby taky ti lidé přišli včas, než se ten konflikt úplně rozjede, než tam naskočí všechny ty obrané pozice. Mám pocit, že když ty rodiče si o tu pomoc řeknou včas, nebo někdo je navede na to, že tu pomoc potřebují, že opravdu pak se tím dá projít s co možná nejmenšími dopady právě na ty děti. Určitě se jenom souhlasit s tím, že čím dříve se na nás rodiče obrátí o podporu, o informace, tím lépe, nejenom pro ně, ale i pro jejich děti. Tak budeme doufat, že rodiče se dostanou k těm informacím a že třeba i díky tomuhle našemu rozhovoru budou vědět, kam se obrátit, když řeší nějakou takovou podobnou situaci. A včas si řeknou po podporu. Tak.